A já jsem Maggie a vy získáte další Robloxu tady s Vendou. Čau, mě nevidíte. Vendu nevidím, to je pravda, neříkej mi, že ty chytáš. Ne, já teďku dělám zrovna nějaký questík. Okej, dneska tady máme něco v podstatě jako je inkognito, ale v tom smyslu, že to inkognito není, je to jiná hra, jo, ale je to na ten způsob. My jsme tady jako nubové, tak nás tě nubové, jako šedivý nubové, jo, budem tomu říkat. A musíme tady dělat zároveň, vlevo máme úkoly, který můžeme teda dělat, zároveň musíme dělat, že jsme NPCčka. Ježiš, Melissa and Joey, tak to tam nejdu. Já se ti vůbec jako nedivím. Málem mě tady chytila, tak to uděláme teďka. No proč, teďka je další, tak to jdu pryč opět. Já nevím, jak ono to vypadá, jo, když jako chytáte, a jakože, jestli je teda něco vidět, není něco vidět, nebo chápeme se, takže radši takhle musím koukat. Je super, že vidíte ty postavy, kde kdo stojí. Jo, jako že, ty říš ty chytače? Jo. I jako ty normální lidi vlastně. I normální lidi, ano, chytači jsou černý, klasický lidi jsou bílí, což je jako skvělý, jo, vidíte to. A děláme to, že jsme prostě schovaný. Melissa chytá, prosím tě, já to vím. Chytá, ale viděl jsem teďko tam někdo někoho zabil a on se úplně kompletně rozpadl. Ty vole, a jo, vidím. Úplně zelený kostky všude, takže pokud má někdo rád hru Incognito, což si myslím, že je celkem dost lidí, vím, že mi to párkrát sem tam někdo píše, ale ono je blbý, že ta hra je strašně mrtvá, takže je škoda, že to jako nehrajeme, takže jsem ráda, že Venda tady něco našel, takže tady hezky budeme něco dělat, tady máme něco dělat, asi jo, vlastně to svítí červeně. Když oni si to tady někdo zničil, tak to už asi dělat nemusím, ne? Ježiš, další je mrtvej, nevím. Prosím tě, poslední úkol je nějaký, že outcrop wave at the goober. Jenže já nevím, kde je ten outcrop, co to je? Ty se tady můžeš schovat i do toho, ježiš, to je hust. A víš, co je ten outcrop, nebo ne? Ne, nemám páru, ale tady se můžeš dokonce i schovat, což je taky cool. Okej. Nevím právě, co to vůbec má znamenat, to outcrop, jakože jaká první je vždycky nějaká lokace. Hele, počkej, udělali jsme tásky. Chceš mi říct, že máme hotovo? Já jsem umřela. My jsme vyhráli, hajde. Dobrý. Viktory. Ty, jak já jsem se bálem, že jsem umřela. Chápu dobře, že ty chytači musí chytnout všechny hydry do té doby, než oni udělají tásky. Jo. Ježiš, má tady někdo zabil. To si jak srandu, ne? Ty vole, mě taky. Co se stalo? Kámo, jak ten týpek viděl? Vůbec nevím. Ale jinak ty za toho ducha to můžeš dělat taky dál, podle mě, nebo ne? Já nevím, jdu to zkusit. Nemůžeš. Nemůžeš to tak, to je pěkně trapný. A ten týpek už hned úplně viděl, já jsem umřela hned po tobě, my jsme se spavnuli úplně na tom stejném místě. On úplně věděl a prostě střelil a čus. A přitom nechápu, čím bychom se jako měli nějak extra jako prozradit. Jako jo, no, by the way, teď nevím, jestli asi nějak seklo, protože všichni mi chodí na místě. Jo, tak to se ti seklo, asi tě to vyhodí. Ne. Jo. Takže vůbec nech... Jo, mě už to taky se seklo. Takže my vlastně si teďka musíme počkat 2 minuty a pak... Ne? Dobrý, hotovka. Já si myslím, že ten typek tyhle věděl až moc dobře, kde všichni jsou. To je jako jediný. Jako jo. Strašně divný. Jo. Sorry, my jsme jenom vyšli a on už střílel, prostě už věděl. Dobrý, tak já jsem zase znova Hyder. Co seš tentokrát ty? Já furt jsem normální klasika. Takže Hyder. Ano. Furt nejsme... Vážně. Co jste udělal tak podezřelýho dále? To jsem tam jako zakličkovala nebo co? Myslíš si, jestli tady nemá někdo cheaty, protože to je až hrozně podezřelý. Já ho jdu spectatit, já běžím za ním, protože tady už chodím jako jdu. Shiftem můžete běhat, což je skvělý. A tehle ten týpek prostě ukáž, co? No, týpek tady na mě jaký už míří. No, jo, hned mě stil. Tenhle ten mě zabil, tahle ten mě zabil taky. Tak to je fakt divný tohle. To je divný. A hlavně je divný, že je dvě další, kola po sobě Hunter. To je taky divný. A já ještě nebyla, jo. Jako jo, počkáme si na další hru, teda jakože to, já ho zatím budu jako bedlivě vlastně na něj koukat, jo, ale divný, zase jako na jednu stranu bych hned šel tam, kde jsou ty ostatní, což jako vypadá to, že jde, jo. Ale že úplně, počkat znova. Polpa. Zabiješ ho?
Jo, Nurfis ho teďka zabil. Já nevím, nebo to je to tak, kde poznat asi, já fakt nevím. Hele, teďka jde zase za tím druhým. Kápo, oni zase vyhrajou. Ne, setřásnul ho. Jde dál. Ale furt tam jako blbě čumí. On ho setřásl, ten Ghud, nevím, co to je za jméno, to je jedno. Setřásnul je a teda jakože zatím stále žije. Teďka se trošku poběhnul a teďka se schoval do jeskyně. Tam bohužel nemůžu. Do jeskyně nemůžeš, no. Do jeskyně nemůžu. Je tady v jeskyni, teoreticky v té jeskyni jako můžete zůstat a vlastně čekat, než všichni dohrajou. Ale nebo jestli tam je určitý čas, abyste tam byli? Jdeme dále pozorovat, jo. Tamhle je jeden, co ho chytá, ten druhý toho nevidím, ale to nevadí. Řekla bych, že stejně to bude strašně rychlej konec, takže stejně vyhrajou opět oni. Zabil teďka civilistu, napsal to nahoře a vlastně ten, co chytá, tak vlastně měl jako na sobě takový červený partikl nebo až fialový partikly. Nevím, co to upřímně znamená, čekala bych, že umřel nebo takhle, nebo jestli přišel třeba o polovinu hápek, nevím. Zatím náš týpek, který ho tady pozorujeme, tak stále žije, což je fakt překvapivý a mně se vybijí i sluchátka. Pravděpodobně Seekerové vyhrajou. Sakra. Jako tajdelský se to nemenuje Seeker, ale Hunter. Pardon. Jako lovec. Tak co, Maki, zase seš hajder, máme novou mapu. Ano, jsem. David chytá nějaký Sarafin kotik, nevím. Teďka se budu teda snažit tady neumírat, takže chvíli čekám. Dobře. Ještě teď zase někdo chcípnul, bože můj. Je nějaký hrozně chaotický. Sakra, teďka jsem se asi podezřele to. Tvářila? Jo, tady týpek mě pozoruje, takže jdu radši pryč a ten quest radši neudělám. Čím jsem byla tak podezřelá? To nevadí, no. Celkem dost věcí je tady na beach, jo. Jako na to. Ježiš, má tady to střílej úplně jak po másle, ty vogo. Ty jedou, co? Celkem jako jdou. Já tady dělám, nevím, něco pod stromem, nevím, jestli to je za úkol. Očividně nebylo, ale to nevadí. Něco jsem si udělala, že jo? Hele, tak já jdu na tu pláž, když teda všechno je na té pláži, jo? Uvidíme teda, jak to dopadne. Jenže oni jsou tady taky na té pláži, jo? Ono to taky výblbí. Já mám zrovna právě, koukám, že mám zamávat na doky, nebo cože to. Tak já tam jdu schválit teda na tu nahoru, tam na to. Ano. A uvidíme. A zamáváš tam. Ano, zamávám. A, hezky. Ano, vidím, někdo něco udělal, ale... tak já jdu tady. Okej, okay. Už tam mávám. Už tam mává, jo, vidím. Tady. Teďka jsem si já sekla, tak doufám, že nechcípneš. Já jako asi moc ty úkoly ani dělat nebudu, já spíš jako se budu snažit jako přežít. On mě zabil! WTF! Byl si podezřelý, Vendo. Ne, podle mě jenom kvůli tomu, že viděl, že se ten quest splnil a teďko odtamtud někdo šel, že jo? Jo! To je svinárna. Celkem chytrý, tady jsem v obchodíku. Teďka už máme teda nějaký rok, Wave at the... to je tam podle mě, nevím nikde a... Jak to? Vůbec nevím. Občas bych to chtěla vědět, jak na to přijdou. Víš, já bych chtěl občas vědět, jakože bych si rád zahrál taky za toho Huntera. Já jako že? Taky, jak to vypadá. No, já dole mám napsáno, že mám 25%. Já 13. Co? Zase jsem Hydr, já se na to vykašlu. Já jsem Hunter. Kecáš. Počkej, tak schválně, ty vago, jak vypadáte? Ne, questy vůbec nevidíš. To za první. Aha. Tak nechápu, zajímavý. Jak sakra mohli vědět. Jakže mám střílet? Vůbec nevím. Já taky ne. Musíš to nějak maky rozpoznat, jako já teďko fakt nevím. Mě by zajímalo, to mám jako někoho kliknout? Ne. A jak budu střílet? Já vůbec nevím, jak mám střílet lidi. No prostě klikej, ne? Nebo já nevím. Ne, prostě. Se shiftem, to je divný. Ty střílíš shiftem? Shiftem namíříš. Aha. Questy nevidíte, tak mě zajímá ty vago, jak to ty lidi jakože poznají, že to nejsou ty chápeš? Vůbec totálně nevím, ty jo. Je to taky hrozně chaotický, jiná, no. Jiná barva trč, ty to vůbec, jak to sakra můžou poznat? Nemám ale pár. Nějak se jim to asi daří, nevím. Třeba mají jinou plešku, nevím. Mají jinou plešku, cože? Ne, fakt ne. Jako nevím. A mě by fakt zajímalo, jak to, že oni jiný... furt jsou neustále ty Huntři, no. No jasně, nebo jiný obličej, nevím. A všichni no, hojíte stejně. Všichni hojíte stejně.
No, nejspíš asi ne, nevím. Řekni mi, který není třeba, jakože když, aha, ty mi to nemůžeš říct vlastně. No, můžu říct. Tak mi řekni, já chci vidět ten rozdíl. Já nevím, kde seš ty, jsi tady. Prosím tě, hned vedle tebe, teďko, dej, ne, ty mě vlastně nevidíš. Kterou barvu? Odešel. Oranžovej, odešel, je teďko v gardnu. No, tak to je on zrovna. Počkej, tak ho budem pozorovat, jo, protože mě zajímá, jestli teda chodí jinak, nechodí jinak, nebo jak to mám poznat. To je on. Teďka v tom skáče. Jo. Vždyť vypadá furt stejně, jak to poznaj. No, je to taky fakt jako divný, že to jako dávaj. I tak jako blbě se zaráží, jo, že jako fakt nevím. Chodí všichni stejně, jako já si ho zabiju, jo, protože jako... Jsem ti pomohl, viď? Jo, ale vůbec nevím, jak na to oni přišli. No a teďka se vsadím, že zase chcípnu. Ještě jsem nevyzkoušela, že když teda máte tu zbraň, vytáhnete, tak zda to třeba neudělá nějaký jiný obrys. Hele, to ti neřeknu, no. To jo, fakt to nevím. Jsem nezjistila, protože to udělalo jako červený obrys okolo toho hráče, jo. Ale je možný, že maně to je to, koho jste chtěli jako zabít, jo. Ne toho, jakože jste hráč, jo. Nebo v tom smyslu něco, takže vůbec nevím. A je no, to jasně. Pro mě vcelku záhada, tady si poběhnem. A ty jsi zase Hunter nebo ne? Ne, teďka jsem maně Seeker. No a já měl teďko 30% a stejně nejsem, tak mi to vysvětli. Hele, na mě vůbec nekoukej. No, questy neviděj, takže no nevím, je, nechápu. Pokud se to někdy hráli, nebo pokud ne, tak si to zkuste zahrát. A zkuste mi napsat do komentářů, jak se to dá poznat, protože by mě to fakt extrémně jako zajímalo. Já to asi tady nebudu pro nás prodlužovat s Vendou, řekla bych, že stejně jak já za chvíli opět umřu. A zkusíme se portnout sem, jo, mě zajímá ještě, co je tady. Interact tady, nevím co je, tady mi můžeme i někam dolů, to je hustý, počkejte, to se taky podívám. Já můžu zůstat tady a schovám se, a čus, a nikdo mě už nenajde. Tak já nevím, jak jsem se tam dostal, ale já jsem byl pod tím dokem teďko, jo. Nevadí, já vylezl se nahoru. Teďka mě akorát někdo najde, že jsem vylezla z hora, beach, dobře. Nevadí, teďka udělali dvě chyby, nám dvě věci. Teoreticky, kdybych stála jenom na místě, tak mě taky nemá jako proč najít. Ale taky se jim to povede, nevadí, no nic, já to nebudu prodlužovat. Nevím, co si zatím o tom mám myslet. Ale třeba si to možná ještě jednou zahrajeme a třeba na to, pokud přijdeme, uvidíme, když tak dáme vidět. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.